Jestli chce člověk podstoupit dlouhou bitvu, aby dosáhnul toho, co chce, kdo má právo ho zastavit? Možná jste sami šli za něčím a nedosáhli toho, co jste chtěli a s čím jste se nikdy nesvěřili, kdo ví? A řekli vám ne, i když jste splnili podmínky. Kdo měl právo vám to zakázat? Nikdo! Máte právo naslouchat srdci a nikdo vám nesmí bránit ve svatým právu být, kým chcete a dělat, co chcete! Better than this one.
musíš ho uskutečnit. Když někdo prohraje, tak ti bude povídat, že prohraješ i ty. Když něco chceš, běž za tím. Tečka. Malý sen může vyrůst.